Nevadí, druhý medál. Josef Winkler si v seriálu Nemocnice na kraji města zahrál doktora za A. Zehoře, za B. Cvacha, za C. Peterku. Co jste označil, Petře? Za B. Cvacha. Doktora Cvacha, tak se podíváme. Správná odpověď, Petře, je, jak jste velmi dobře věděl, doktor Cvach, výborně, Petr se vrací za stůl. Gratul. No, povodnička přinesla štěstí.